Lidi, já jsem Miliona, vítám vás. Dobře, jede zvuk, jako vždy. Vítám vás u... Ano, třetího dílu SPLP. Proto... A je to třetí díl, protože se mi... ten... Druhý díl jsem ztratil, nebo ho smazal, a proto je tohle třetí. A minule, jak jsem říkal, že je to třetí, tak to byl druhý. Ale zase je dost možný, že tohle je čtvrtý, protože je ještě možný, že to najdu. A teď už jdeme teda na to hraní. A co se od minule stalo? Udělal jsem si takovou provizorní farmičku. Mimochodem, předtím jsme tady měli asi skoro 9 staků. A já jsem nasadil několik staků. Tady jsem nasadil a tady taky, a tady jsem si udělal takovou, omlouvám se, provizorní farmu, kterou teďka rozbijeme, a dneska si postavíme takovou budovu na totok k tomuhle. Mám teďka jiný texture pack. Ještě dál, tady jsem si udělal takový prostě, že si tu budu zapisovat důležité věci a teď mě malinko ty liány štvou. Mimochodem, můžu vám ukázat, že jsem trošku... Jo, a i jungle dřevo je v tom hezčí. Že jsem trošku těžil už ty liány. Máme skoro 4, skoro 3 staky. 2 staky a půl, 2,5 staku. A omlouvám se opět. Tarik... Počkat, ano. Jo, tady se si budu psat důležité věci, co jsem stavil, kolik se na to použil věci a takový. A máme tu branch mining. Tak 9 staků sandstoneů, 23 staků glass, skla prostě, zničených 25 kamenných lopat a 31 kamenných krumpáčů, 3 staky cobblestoneů, half slabů. Jo, cobblestoneových half slabů. Jeden stack kamenných asi schodů a těch. Ne, schody jsem tam nepoužíval, těch fancy jsem tam napsal, to je jedno. 23 kyblíků lávy. To jsem tam, to vám za chvilku ukážu celý. 2 staky cobblestoneů, 2,5 staku sandstoneů. Cože? Jakýho 2,5... Teď jsem trošku zmatený, 2,5 staku sandstoneů a... No, to nebudem řešit, to je jedno. Jsem to asi to blbě napsal. 4 staky břizových plenků a... 4 staky smrkových plenků. A možná tam pak ještě něco dopíšu. Nejdřív si teda jako rozbijeme tady k tu farmu. A pak pak vám ukážu ten branch mining. Pak si půjdeme pro kravičky. Ano, když se podíváme k tomuhle vejponu, našel jsem vesničku, tak si tam zajdem, vyrabujeme ju. Ale to až pak. Dál. Kaž, co? Funguje, to je dobrý. Pak možná si postavíme ještě něco. Jo, tu bránu jsem chtěl hlavně postavit. Dobrý buk, jakože tady k není voda, ale nevadí. Hlavně chci dovést krávy a tamhle mám deep point. Samozřejmě jsem tam byl bez věci, abych jako se trošku orientoval a... prostě abych se orientoval a líp našel ty krávy. Já jsem si to trošku prozkoumával, abych věděl, kde mám hledat krávy. A doopravdy jsou tam. Ježiši, co to bylo za buk? Ano, natáčím. To by bylo velice špatně, kdybych nenatáčel. Protože... by mi to vadilo. A tohle je poslední řada. Pak už to jenom všechno sklidit. Co si té hlíny vzal trošku víc.
WTF, teď se to nějak moc hodilo. Tak a jdeme na to. Tak to se sklízí trošku rychlejš. Tak ještě pak u vody to sklidíme. To se sklízí úplně paráda. Parádně. No, to budeme mít teďka hodně sugarcaneů. A myslím, že bude i potřeba sugarcane. Sice ještě nevím na co, ale žádné suroviny nikdy není dost. Však některé jsou nekonečné. Třeba no, hlína je omezená, ale cobblestone určitě ne, ani stone, nové věci. A hodně věcí je nekonečných. Tady jsem to mimochodem nezastavil. Na to jsem trošku zapomněl. Tak. Všechno si to pozbíráme pěkně. Už to tady nebude takový škaredý. Já jsem jenom potřeboval nastřádat dopředu aspoň nějaký sugarcane a pak si uděláme nějakou farmičku, kterou moc nebudeme sklízet, protože já si myslím, že teďka máme až sugarcane. Kam tady? Ano. Sakra, to jsem hodně namnožil. Ještě tam máme. No, skoro 9 tak, teda skoro 18 staků sugarcane, to určitě bude. 18 staků. Tak, všechno si to pěkně poklidíme. Tadyk. Tak, nebudeme to tady, necháme to dál růst, protože je to tady jenom ohavný, ano, už vidíte část branch mineu, ale to je jedno. Tomu se teď nevěnujeme, teďka se věnujeme k sugarcaneu. A myslím si, že jsem to postavil i hezky. A ať už jenom musím kopat chodbičky. A zatím jsem vykopal jednu a pak u druhé kousek. No, myslím, že ano. Tak, ještě si uklidíme hlínu a sugarcane. A pak se teda vydáme do toho branch mineu. Mám mimochodem pece, protože jsem vypaloval. Hodně jsem získal teďka železo. Máme 31 bloků. 8 goldových bloků. Tady mi zbyly kyblíky od té lávy a ještě 2 kyblíky lávy. Hlina patří sem. No, to je krása, máme úplně krásně. No, tady jsem trošku to mám vítu, který si dneska budeme muset jít. A jak vidíte, tak je tu provizorní cesta, žebříky, ale pak to bude na minecarty. Koukám, že jo, ještě když to bylo prázdný, tak jsem do toho spadl a bohužel jsem se zabil, takže tam mám waypoint. A já ho nebudu zatím mazat, protože nevím, který to je, protože tamhle ten budu potřebovat trošku. Je to taková prostě, jak když boudička tady. A taková střecha, docela pěkná. A, no, střecha není zrovna moc pěkná, ale tady je to pěkný. A tady tohoto se mi hodně líbí. A tady máme bedrock. Ano, tady máme diamanty, ale ty jsem... Ty tu zatím nechám, protože nemám ještě fortune. Ještě. Proto potřebujeme dneska ty krávy. A mimochodem, tady jsem spotřeboval to. Tady jsme ve výšce 11, ale to nám nevědí. My budeme takhle prostě kopat. A tak prostě budeme kopat. A tady tuhle jsem jenom začal a tahle už je celá, měří 400 bloků a je tam 5 kejvek, jsem tam našel. Dvakrát diaty, prostě, no, to určitě chápete. A fuk,
hafo uhlí a jeden mineshaft a ten mineshaft je přesně tady. Ale tam se dneska nevydáme, protože prostě nechci. Teďka si vylezeme nahoru a asi už se teda, ne, nejdřív ještě si postavíme tu budovu na, co se napil, budovu na Nether bránu a tady má, no to je jedno, spavnovat se určitě tady nic nebude, protože je tady jenom žebřík. Postavíme si tu budovu na Nether bránu a pak se asi vydáme pro ty kravičky. Asi určitě se pro ně vydáme. Co teďka budeme teda potřebovat? Budeme potřebovat toto, 4 obsidian si tu necháme. A samozřejmě bych vám chtěl ještě ukázat, že mám plnou bednu cobblestoneů, tak jsem začal vyrábět, mám hrozně moc cobblestone wall, já tomu můžu říkat cobblestone fence, hrozně moc cobblestoneových schodů a cobblestoneových slabů a stále mám moc cobblestone, no tak jsem začal dělat i stone. Ale přece ten stone nevyhodím, to je blbost, ještě se si mohl vzít ty, jo, tady, tady jsou glowstone. Mimochodem, tohle jsou redstone lampy. Tak, teď si to uděláme nějak pěkně. Tady rozhodně, sakra, tady rozhodně bude ten, no však vy víte, nedrek, vypadá v tomhle těch šerpeků docela zajímavě. A takhle děláme to docela hodně primitivně, nebudem se s tím nějak moc prplat. Tak prostě jenom jednoduše děláme nějakou, nějaký prostě, nějakou budovku. Takovou jako hezčí, ale aby, ne, aby to nebyla úplně ta brána jako hnusná, samotná brána. To fakt není pěkný. Tak, teď si tady uděláme tak. Dál to bude potřebovat třeba tady. Tady určitě to necháme. Ne. To jsem tam vůbec nemusel dávat, ale už to nebudu oddělávat. Jenom takhle prostě, aby to nebylo jako takový nickatý. Ještě to tady dokončím. Nemusím tím šetřit a teď tady určitě necháme. Tak. Vezmeme glowstone, hodíme ho sem, ať to je nějaký hezký. A myslím, že to je hotový. Není to ani moc škaredý a máme krásných 13 minut a 44 sekund. Takže pro krávy se rozhodně dnes vydáme. Zatím jsem glowstone. To dám sem. A teď musím si to trošku přerovnat. To je sand. To je písek. Cedulky patří tamhle. Mám, udělal jsem si takovou větší zásobu cedulek. Tak mám pár cedulek, to se určitě bude hodit. A ještě se na, půjdeme nahoru vyspinkat. Určitě budeme potřebovat vít. A já myslím, že nebude špatný, když si, fuj, kde to je, tady, ne, tady.
když si připravíme ohrádku, provizorní ohrádku pro králi, protože stejně jim postavíme budovu, který budeme prozatím pěstovat krávičky. Tady si tak na to připravíme ohrádku, aby nám neutíkali. A budeme je tam pěstovat. Tak, takhle si necháme dvě místo na branku. Tak. Vrátíme zbytek fencí, když to fence nejsou. Vezmeme si nějaký to dřevo. Jo, mimochodem jsem natěžil nějaký dřevo, máme ho tu celkem hodně. Tohle taky. Tohle taky. A ještě tady mám peříčka. Jo, to už vlastně víte, to jsme pozabíjeli předtím to. Něco hledám, co jsem ještě nafarmil. Ještě jsem, jo, tady mám hrozně moc saplingu a ještě jsem našel hodně kytek a nejsou moc špatný, tak si je tady necháme. A to jsem zrovna nemusel. A to je jedno. Tak. Vezmeme si dřevo. Vrátíme. Nebo spíš naskládáme. Tak. Vidíme sem ty fence, teda branky. Mimochodem zase nemám zaplý zvuky, takže zapnem. Na 20 bohatě stačí. Mapku jsem zrovna nechtěl zapínat. Vyspíme se, půjdeme pro krávy. Ještě nevím, možná bych z toho mohl udělat timelapse, ale ono by to bylo takový špatný. Já nevím. Možná z toho udělám timelapse, takže to asi budu muset na chvilku střihnout. Rozhodně se musíme vyspat. Aby jsme nešli v noci. Ty mám furt jedno. Mimochodem tohle pak zbořím. Protože si, kolik máme nahráno, 17 minut a 40 sekund, nějak tak, myslím, že. Máme tam ty vajíčka, možná si dneska ještě postavíme slepico farmu. No, nevím. Ty vole, mám se spadl dolů. Zrovna teď jsem tam nechtěl spadnout. Nedám to do timelapsu, protože je to zbytečný. Po cestě si asi budeme sbírat ty lekniny. Jo, a až si dovedeme ty krávy, tak se podívám ještě do vesničky, protože potřebujeme knížky a já už bych chtěl co nejdřív enchantovat. Je to docela důležitý, to enchantování. Tak. Lilipady určitě nebudeme potřebovat, nebo lilekníny. Když hraju na peaceful, tak se to dá docela rychle. Slepico farmu si uděláme, krávo farmu, ovčárnu, prasata jsem někde zahlídl. Jo, a tady je ten biom, ale to je jedno, my už máme hnědý dřevo. Tree farmu si někdy uděláme. Dýně jsem tu viděl. Dýně ty chcu. Rozhodně. Ty se mi hodí, protože ještě nemám. A dělá se z nich dost pěkný osvětlení. A já z nich dělám rád osvětlení. Fuj, to se selekl. Tady někde mají být ty kravičky. A to už nebude takový rychlý. Ano, tady jedna kravička, druhá kravička. Pojďte za mnou. Teď už to nebude takový rychlý, to už bude trošku pomalejší se tam dostat. No, ale to je jedno. Aspoň máme co v díle dělat.
Tak pojď, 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 kravičko. Stačí měsíce dvě, ale tak tři neuškodijou. No, nevadí, nemusím se furt zastavovat. Teď jako mě trošku nenapadá, jak bych tam nejlíp došel. Tak, jde nahoru aspoň dvě. Pokusím se jít co nejméně přes vodu, abychom tam byli co nejrychlejší. Já jsem se mimochodem zabil o hodně dál, to je jedno. To pak to můžu smazat rovnou. Krávy mi neutečou mezi tím. Tak, remove a je to. Už se těším, až budeme mít fortune, protože si vytěžíme diamanty a bude to krása. Tak, pojď, kravičko, pojď. Mineshaft 200, no, co není daleko. Tak. Pokusíme se jít co nejméně přes vodu. Ale tedy jako, že by nějak nejlíp vypadaly ty krávy v tomhle těch šerpeku, když to vypadá jak nějaký chlupatý medvěd. No, ovce jako nepotřebuju, ale taky nevadí. Mě jde teda hlavně zatím o krávy. Ale buď už, když chcete jít. No, to je super, už máme jenom... Ne, máme furt tři krávy. Vypadalo to, jako kdyby jsme měli jenom dvě. Ano, přes strom se určitě dostaneme tam, kam chceme. No tak, no, tak to bude teďka na dlouho, pokud oni, jo, dobrý, tak ne, šlo to docela rychle. Tamhle, tamhle. Musím trošku pomalejš, aby mě stíhali. Tak, přes vodu je to trošku těžší. Pojď, ovečko, když už teda jste šli takovou, takový kus, takový trošku menší kus, ale to je jedno. Hlavně je, že jste šli vůbec. Tak když už teda jdeš, tak pojď, ať se mi tam dostaneš taky. Tak. Zajímavý, najednou nahrávám na 30 fpskách a normálně nahrávám se 40. Mimochodem k Vánocům jsem dostal nové sluchátka, ale bohužel není k tomu mikrofon, takže až budu mít víc peněz, teďka nemám, protože jsem samozřejmě kupoval dárky k Vánocům. Dobře, dával jsem Ježíškovi peníze k Vánocům. Takže až budu mít peníze prostě, víc peněz, než mám teď, tak si koupím mikrofon a už mě snad uslyšíjou na tom Skypeu. Protože to je docela potřeba, aby jsme mohli točit víc i multiplayer. Kam to je? Jste mě chtěli utíct? Co to je za bugy? Už jsme skoro na soši. No pojď. Tak. Máme tři krávy a dvě ovce. A já myslím, že se určitě do té vesnice dneska vydáme. Vlna se hodí na tu slepicou farmu. Určitě. Tak, teď vás rozmnožím.
Ucím ty malý tele. Teda ovče, ovce. Pusem. Tak. Tak a máme to doma. Máme nahraných 25 minut. To je špatný. To mě trošku moc netěší. To je jedno. Tak jako... tak. A teď jsem něco chtěl. Jo, uklidit si toto. Teďka potřebuju dřevo. Děláme si lodičku, ať jsme tam v té vesnici co nejrychlejš. Potřebuju v dnešním díle aspoň získat ty knížky, ať už můžu do příště mít enchanting místnost udělanou. To když udělám offscreen, to vám určitě vadit nebude, protože co vidíte na nastavení nastavení enchanting místnosti, teď ani to stavení nedrbrány nebylo nějak zábavný. A náš limit našeho dílu je 30 minut. Tudíž bychom si měli k té vesnici docela pospíšit. Není to ale zas tak daleko. Ale přece jenom je to nějaký kousek. A dřív než to musím rozbit. Protože teďka mi z toho padla loďka. A v té loďce chci doplout i na druhou stranu. Ale kytičky to si pak po cestě nazpátek pozbíráme. A obarvíme si, přebarvíme si asi ovečky. A chtělo by to už ale i tu XP farmu nějakou. A do té vody jsem fakt jako nechtěl spadnout, ale to už je jedno. Tady je ale solidně oveček. Já jsem tu vesničku jenom našel. A ani tu kovárnu jsem neprohledával, takže nevím, co tam je. Doufám, že je tam něco dobrýho. Ne, to není zrovna ono, který hledáme. Fence si určitě taky vezmeme. A podíváme se do toho a... no, docela dobrý. Dá se. Máme... ježiš, to je jak svář... to je jak brnění pro... na sváření. Koukám, viděl jsem dobře tady, aha ne, jsem viděl, jak když toho glema a určitě si pozbírám i ty brambory a vít, já všecko si tady pozbírám, ale teďka hlavně než ukončím díl, tak musíme si sebrat hlavně, dobře, tady jsem si to trošku připravil, knížky si musíme sebrat hlavně. Ať už máme tu enchanting místnost a můžeme pomalu už enchantovat. Takže je dost možný, že už v dalším díle budu mít něco enchantlýho. Tak. Ještě tu jednou. Jedenkrát. Teď nevím, tamhle to je? Jo. Kaš, no co, rozbijeme to. Co se s tím budeme boblat? A víc knížek už to stejně není. To je 14 knihoven. Hele, tak tohle ne, to jsem zase jako nechtěl rozbit. Takhle mi to upravíme. Až podívám, kolik mám nahráno. 28 minut a 54 sekund, takže... fuj, promlouvám se. Sebereme si tady pár brambor. A končím ten díl a do příště... uvidíme, co budeme příště dělat. Je dost možný, že to vypnu nahrávání a asi hned začnu točit další díl. No ale nejdřív to musím vyrenderovat. Ne jako na internet, jenom prostě zpracovat to. A pak si asi natočíme ten nový další díl. A mezi tím já určitě něco udělám o screen, protože prostě mi to nedá a musím něco dělat off screen. Tak.
já myslím, ukaž, ukaž. A to stačí 29 minut a 50, no dobře, už půl hodiny. Takže, je to asi takhle. Děkuju vám, že jste shlídli tohle video. Nezapomeňte dát like, po případě odběr a doufám, že se vám moje video líbilo a mějte se krásně, mějte se fajn, mějte se fanfárově a zdarec!